a přejdeme k bodu číslo 4, a to návrh na bezúplatný převod pozemkové parcely číslo 170/14 a pozemku PK číslo 170/1 v katastrálním území Jesenice u Prahy. Jedná se o převod od úřadu pro zastupování státu do věcí majetkových, který nám tento pozemek věnuje zdarma. Jedná se, my si můžeme... Jedná se o 135 metrů čtverečních pozemku 170/14 a PK 170/1. Tuším, že se jedná jenom, jestli to dobře pamatuji, vybavuji v ulici v Lázní a jedná se o pozemek pod komunikací. Tak, než se nám technika moudří, tak se zeptám, jestli má k tomu někdo nějakou otázku do toho bodu. Co se bude třeba převádět? Od úřadu pro zastupování státu ve věcí majetkových. Tak, jestli není žádný dotaz k tomuto bodu, tak já nechám hlasovat o návrhu usnesení. Zastupitelstvo obce Jesenice schvaluje bezúplatný převod pozemkové parcely KN 170/14 v výměře 135 metrů čtverečních a pozemku PK 130/1 katastrální území Jesenice u Prahy od úřadu pro zastupování státu věcí majetkových a Říčská 2 ukládá odboru správy majetku a investic zajistit vypracování oddělovacího geometrického plánu a souhlas s oddělením pozemku PK 130/1 v katastrální území Jesenice u Prahy od úřadu pro zastupování státu věcí majetkových a ukládá starostovi následně podepsat smlouvu o bezúplatném převodu těchto pozemků. Má někdo nějaký jiný návrh? Jestliže nikoli, nechám hlasovat o tomto návrhu, kdo je pro? Děkuji. Děkuji. A je někdo proti? Přišel se někdo? Já jenom pozorně paní Fluskovou, že se nám změnil počet zastupitelů o dva, pana Kulkara a pana Žírova. Jinak mě se omlouval jeden zastupitel, pan Maníček. Tak, pojďme k bodu číslo 5, a to návrh na změnu části pozemků parcelní číslo 782/1 o výměře 8 metrů čtverečních v katastrálním území Jesenice u Prahy a parcelní číslo 786/1 o výměře 2 metry čtverečních za část pozemku číslo 766/8 o výměře 12 metrů čtverečních v majetku obce Jesenice v katastrálním území Jesenice u Prahy. Jedná se o pozemky, které stávající plot, protože se jedná o ulici v Úvoze, pána Dímského, děkuji, který je postaven teda částečně na našem pozemku, čili je přikloceno pár metrů čtverečních, tak jak je tady uvedeno, a naopak zase jeho pozemek nedoplocen v určité části, čili navrhujeme tady směnu těchto pozemků, aby se tento nesoulad s katastrem nemovitostí vyřešil a aby si to má kdokoliv, jakýkoliv dotaz. Jestliže ne, tak já přečtu návrh usnesení k tomuto bodu. Návrh usnesení zní, že zastupitelstvo obce Jesenice schvaluje směnu části pozemků parcelní číslo 782/1 o výměře 8 metrů čtverečních a parcelní číslo 786/1 o výměře 2 metry čtverečních za část pozemku parcelní číslo 766/8 o výměře 12 metrů čtverečních v katastrálním území Jesenice u Prahy. A ukládá starostovi obce podepsat směnou smlouvu, která je nedílnou součástí tohoto usnesení. Má někdo nějaký jiný návrh? Že nemá, tak nechám hlasovat o tomto návrhu, kdo je pro?
zdržel se někdo? Děkuji, čili návrh byl přijat. Přejdeme k bodu číslo 6 a to je návrh na vykoupení části pozemků pro realizaci stavby čerpací stanice. Trošku zní jako čerpací stanice pohonných hmot, nejedná se o čerpací stanici pohonných hmot, ale splaškových hmot v lokalitě Mladíkov, v ulici Zdiměřická. Jedná se o víceméně investici, ke které se obec Jesenice zavázala na základě smlouvy uzavřené v roce 2008 se společností Novera, a to na posílení nebo respektive odlehčení momentálního nátoku splaškových vod na Zdiměřickou čističku, kde natékají vlastně splašky z lokality Mladíkov, a to tím, že bude vybudována ve Zdiměřické ulici přečerpávačka tak, že budou tyto splašky téci dále na čističku odpadních vod v Jesenici. K tomu, aby toto mohlo být zrealizováno, víceméně termín, ke kterému se obec Jesenice zavázala, byl nebo šel ruku v ruce vlastně navázaný na kolaudaci předmětných bytových domů, které jsou ve výstavbě právě teď na ulici Říčanská, kde vlastně má vzniknout celkem 10 takovýchto domů, teď jsou ve výstavbě 3 z nich a postupně vlastně tak, jak bylo smlouvou v roce 2008 dáno a bylo vydáno toto stavební povolení, které bylo v roce 2010 prodlouženo, tak v tuto chvíli kolaudace by měla být někdy na podzim tohoto roku, proto bychom měli dostat, tak jak smlouva říká, tuto investici vybudovat. Pozemek k tomuto účelu nemáme, dle projektanta zde vodohospodářské infrastruktury pana Orejše nejvhodnější pozemek je právě část pozemku KN53/1 v katastrální území Zdiměřice u Prahy, což je pozemek pana Dvořáka a je nutné vykoupit 91 metrů čtverečních. Pan Dvořák tento pozemek je ochoten prodat obci Jesenice za cenu 100 000 korun. Teďkom já jsem řekl maximum, co jsem uvažoval za nutné, a pokud někdo potřebuje ještě další informace, tak se prosím ptejte. Je pravdou, že teď se už nebudou vydávat stavební povolení, protože je naplněná čistírna v Jesenici? Jsem zaslal takovou zprávu, jestli to taky nebude. Tak já bych to nenazval, že se nebudou vydávat stavební povolení, protože obec Jesenice se určitým závazkům zavázala v minulosti, s těmi samozřejmě se počítá, to znamená pro ty závazky, které jsou zasmluvněné, tak s tímto kapacita čistírny odpadních vod Jesenice počítá, ale jakmile se vlastně odlehčí z Zdiměřické čistice, která je dlouhodobě přetěžována a víceméně byly zpracováván projekt na intenzifikaci čističky odpadních vod ve Zdiměřicích, my jsme žádali o dotaci krajský Středočeský kraj z výzvy hejtmana, tu jsme nedostali, tak v tuto chvíli musíme přistoupit plán B, a to teda řešit odlehčení Zdiměřické čističky přepojením těchto splaškových vod na čističku odpadních vod Jesenice. Tím doopravdy dojde k tomu, že bude vyčerpána kapacita čističky odpadních vod Jesenice, pokud do toho zahrneme a bylo zahrnuto všechno, co je v tuto chvíli zasmluvněno. Má individuální rodinný domy samozřejmě, protože tam byly uzavírané smlouvy o příspěvku na infrastrukturu a tak dále, tak ty jsou vlastně v tuto chvíli zahrnutý do té kapacity, která tu je v dispozici. Doufám, že jsem to řekl nějak srozumitelně, ale pane Pavlíček, vedoucí odboru. Takže máme tady dva problémy v tuhle chvíli. Dostali jsme minulý týden informaci od našeho správce vodovodu kanalizací první SČB, že kapacita čističky Jesenice je na hranici, prostě je plná.
Znamená to v tuhle chvíli, že nějaké větší developerské projekty a jejich připojování je problém. Současné jednotlivé povolení pro jednotlivý rodinný domek je bez problému. Druhý problém, který tady existuje, je dosažení nebo dohadování o dosažení či překračování čističky psáry, to je problém Horní Jirčany. Ať chceme nebo nechceme, prostě měli by se zastupitelé, měli bychom se v příštím rozpočtu zabývat řešením těchto problémů, protože to limituje rozvoj této obce, pokud se tady má dále provádět nějaká rozsáhlejší výstavba. Tak já k tomu jenom řeknu, že v Horních Jirčanech opravdu my jsme dostali na jaře tohoto roku fakturu přesahující 1 000 000 Kč. My tam máme sankci, vlastně když překročíme zasmluvněných 40 000 kubíků za rok, tak sankci potom za každý kubík takový, který překročí tu kapacitu asi 500 Kč za metr krychlový splaškových vod natékajících na čističku odpadu pod Psárek. A my jsme se dohodli, já jsem navštívil poté radu obce Psárek, dohodli jsme se na startování této faktury, poněvadž samozřejmě měření nátoku těchto splaškových vod paršálovým žlabem není úplně přesné a víceméně ta nepřesnost není v řádech procent, ale v řádech desítek procent. Takže opravdu ta nepřesnost je právě spíše dána směrem nahoru. Takže jsme se dohodli na tom, že faktura byla stanovována, ale nicméně jsme se dohodli, že tento stav musíme řešit, a to především tak, aby se pašál žláb zaměnil za nějaké exaktnější měřidlo, který nějakým indukčním měřidlem, kde bude vlastně odchylka v řádech procent, čili se bude moct přesně říct, kolik těch splašek za rok na tuto čističku natéká. A pokud se ukáže, že opravdu teda překračujeme tu kapacitu, tak budeme muset řešit posílení a na tom se budeme muset finančně podílet. Tak to je jenom. Takže jestli ještě jsou nějaké dotazy k tomuto bodu. Nikoli, tak já ukončím rozpravu k tomuto bodu a přečtu návrh usnesení. Čili návrh usnesení zní, že zastupitelstvo obce Jesenice schvaluje výkup části pozemku K53/1 v katastrálním území Změřice u Prahy o výměře 91 m2 za celkovou cenu 100 000 Kč a ukládá odboru správy majetku a investice zajistit oddělení části pozemku a starostovi uzavřít kupní smlouvu. Má někdo nějaký návrh? Jestliže ne, tak nechám hlasovat o tomto návrhu. Usnesení, kdo je pro? Děkuji. Někdo proti? Zdržel se někdo? Není tomu tak, děkuji, tak návrh byl přijat. Přejdeme k bodu číslo 7 a to je další návrh na bezúplatný převod podílu 1/2 stavební parcely číslo 807 o výměře 108 metrů čtverečních katastrálního území Jesenice u Prahy, a to opět od úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových. Já jenom řeknu, že se jedná o pozemek bývalé cesty procházející pod školou a částečně pod školou, pod tělocvičnami, a my tam máme nějaký podíl a je tam další asi 20 spolumajitelů a v tuto chvíli úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových nám další 1/22 tohoto pozemku byla převést. Buďme jenom rádi, že také budeme více takových podílů, budeme jenom rádi, aby se tento problém řešil. Má tomu někdo jakýkoliv dotaz? Jestliže ne, tak já přečtu návrh usnesení k tomuto bodu. Návrh usnesení zní, že zastupitelstvo obce Jesenice schvaluje bezúplatný převod podílu 1/22 stavební parcely číslo 807 o výměře 108 metrů čtverečních v katastrálním území Jesenice u Prahy od úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových a ukládá starostovi podepsat smlouvu o bezúplatném převodu. Má někdo nějaký návrh? Že nemá, tak nechám hlasovat o tomto návrhu usnesení. Kdo je pro? Děkuji. Někdo proti? Zdržel se někdo?
návrh byl přijat. A přejdeme k bodu číslo 8. Tím je smlouva, návrh na nákup pozemku parcelní číslo 291/81 a dalších zde vyjmenovaných v katastrálním území Jesenice u Prahy za 500 korun. Já jenom řeknu, že se jedná o pozemky, ke kterým se obec Jesenice zavázala k odkoupení smlouvou od firmy Rodok. Jedná se o lokalitu za čerpací stanici pohonných hmot na Kocandě. A to po kolaudaci inženýrských sítí a komunikací. V tuto chvíli víceméně všechny inženýrské sítě byly zkolaudovány, byly převzaty panem Pavlíčkem a zbývá tedy z naší strany plnit smlouvu, čili schválit nákup těchto pozemků pod komunikacemi a chodníky a schválit nákup inženýrských sítí v rozsahu splaškové kanalizace, vodovod, komunikace, chodníky veřejného osvětlení. Já jenom připomenu, že tento bod jsme tu měli už tuším 6.12. na zasedání schůze zastupitelstva a právě z toho důvodu, že ještě nebylo zkolaudováno veřejné osvětlení, jsme tento bod odsunuli. Dnes je ten den, když je veřejné osvětlení zkolaudováno, čili můžeme tento bod schválit. Má tomu někdo nějaký dotaz? Pane, dotaz, ta komunikace a ty chodníky tam jsou z zámkové dlažby a už v tuhle chvíli jsou tam docela díry jakoby prosedliny, tohle něco, kdo to bude řešit, nebo to bude řešit ještě Rodok, nebo už potom obec popravit? Můžeme to reklamovat. U Rodoku. Máme tam nějakou záruční dobu, pětiletou? Co vlastně se tady nastalo. Tak to vím, že když jsme vlastně přebírali potom ještě teda za pana inženýra Pánka nějaký komunikace, tak jsme tam nastavili pětiletou záruční dobu. Samozřejmě tady asi ta smlouva je nějak daná, ale asi nějaká záruční doba předpokládám tam bude. Předpokládám taky, že tam neumím odpovědět přesně, ale že tehdy investor Rodok měl nějaký dodavatele, který měl dohodnuto nějakou záruční dobu, já nevím, kdy to předali mezi sebou a jak tato doba už uplynula, nebo kolik ještě zbývá. A ta by nás asi nás tak úplně zajímá, že jo? Nás zajímá předání mezi obcí a Rodokem, že aby jsme tam za půl roku nejezdili za peníze obce to upravovat, když to Rodok blbě udělal, nebo jeho dodavatel. Tak to předávání se řídí tou původní smlouvou a ale mimo záruce, jestli se teda k tomu připojit, tak jestli teda původní smlouva, tak nebyla nějak dodatkována, tak o záruce nikdy nebylo mluvit. No právě. No. Takže ta smlouva nebyla dodatkována, pokud se budeme řídit tou původní smlouvou, tak tam se o záruce nemluví. No a tím pádem si můžeme sjednat při předání jakoukoliv. A když prostě řekneme, že on má samozřejmě eminentní zájem to z majetku vyvést a převést to na obec, a tak si myslím, že je schopen přistoupit i na další než dvouletou lhůtu. Takhle jsme k tomu přistupovali teda my, když tady krajou tomu. Že nikde to nebylo sjednáno, ale bude to sjednat, že? Tak je to prostě smluvní ujednání o tom předání, že my taky můžeme obstruovat a nepřebírat. Dobře, beru to jako podmět, v tuhle chvíli tam to neproběhlo. A tam se ještě bude stavět, ale ne v té lokalitě. Tam se staví, že jo? Tam se ještě volí parcely určitě, že jo? Tam bude těžká technika. Tak naproti, to co je za bytový kolik. Tak je volno. Teď už je postavený skoro všechno, minimální základní desky jsou už na všem. Jasně, ale přitom, že ty lidi se budou dodělávat terén, právě všechny ty věci, tak si představ, jak ty chodníky budou vypadat. Ty už teďkom vypadají tak jako. Takže ta Rodok to není záruce, to je o tom, že jsme svůj majetek neuhlídali do těch poškození a to uhlídat nejde. Tak já bych navrhoval prostě říct, ať to potom, až se postaví 90% nebo stavba bude v 95%, tak ať prostě to přeloží ty chodníky. Jo, že ta zámková dlažba je, to je neštěstí. To je celá lokalita v Osnici nahoře, vzadu, u parku. To je udělání cesty z zámkový dlažby a tenkrát to bohužel obec jako narychlo přebrala někdy v roce 2006 a teď jako to bude moc vzít a udělat znovu. Já teda si dovolím poupravit návrh usnesení tak, aby jsme to
bezpečnost a záruční dobu na předmětné inženýrské sítě v délce trvání 5 let vlastně definovali v tomto usnesení a tím pádem i zakomponovali. Hlavně bych jako vyřešil nějak to, protože to není u záruce, že pokud to poškodí nějaký stavebník a není to tím, že by to bylo špatně uděláno, tak my budeme akorát kurt někoho, policie tam a honit, jestli jezdil přes chodníky a kdo to zničil nebo nezničil. A bych fakt udělal až po tom, co bude dostavěno, tak bych to převzal. Oni tam staví, to je pravda, ale víceméně oni jsou těmi staviteli, je to tak. Ne, to oni prodali, že to pak jsou už ty individuální, řekl bych, stavaři těch rodinných domků. A když opravdu třeba ve změřící to fungovalo velmi dobře, tak se prostě řeklo, ve chvíli, kdy to tam všechno se postaví, tak vy to prostě předěláte, uděláte to znovu, opravíte to a teprve potom to převezme. Dobře. Ve chvíli, kdy bude 95% postaveno. V tuto chvíli rozumím, čímž bychom tady teda nedefinovali záruční dobu, ale definovali bychom 5 let období, kdy víceméně jakákoliv poškození bude radit nebo provádět firma. Pane, ty jsou... Já jenom bych chtěl upozornit, že samozřejmě musíme vycházet v nějaké kontinuitě, nějakých intencích, jako uzavřené smlouvy o spolupráci nebo plánovací, nebo jak tomu budeme říkat. Pokud ta říká něco o nějakých podmínkách, ze jakých jsme povinni převzít něco, tak my se nemůžeme odchylovat jen protože si to přejeme. No. Na to jsem měl myslet možná, když se uzavírala ta smlouva, aby se tam ta ustanovení vkomponovala, například o záruce nebo poměrně elegantně, jak to bylo v případě lokality z Giměřice s Obtrálem, to znamená zastavení třeba 80% území a poté teprve převzetí. Ale když jsem dobře viděl, tak tam je uzavře s vlastníky a tak dále smlouvy do 14 dnů po jejich obdržení, odkoupí etapovitě a tak dále, takže tam je vazba na stavní na Kolovraci, ne? Tak. To znamená, pokud z Kolovrace vyzvali nás, tak měla povinnost do 14 dnů udělat to podle smlouvy, kterou tedy uzavřela obec, pan místostarosta Pártík tam vidím, a tak dále, takže trošku korektně si o tom povídejme, že my musíme prostě postupovat podle té smlouvy. Samozřejmě si myslím, že je to dobrý podnět a že určitě vedení obce bude iniciovat jednání s Rodokem, aby tam třeba nadstandardně se tyhle ty záležitosti logicky se nabízející ocitly. Ale Záhodnický, děkuji. Ta situace, protože mě to přišlo velmi podnětný, jako na odpověď pana Pánka, bych navrhla, aby jsme tento bod odložili do toho, prostě s nepovrstvím toto. Já si myslím, že v tuto chvíli je smlouva, ve smlouvě je to zakotveno, jak máme postupovat, jak bychom měli postupovat právě zítra smlouvy. Jen k tomu řeknu, že v tuto chvíli patrně opravdu, co je dosáhnuto, to je dáno, měli bychom postupovat podle té smlouvy. Já se teda říkám, pasu ty smlouvy penále. Já ji neznám, protože tam je jestli je obecně nějakým způsobem penalizovaná, jestli můžeme ten termín posunout. Beztrestně. Ale Milane, tak je to prostě závazek, že převezmeme bezvadně dílo, že ve chvíli, kdy tam máš propadliny už teď a je to zdevastovaný, tak i když je to zkolodovaný, tak prostě nebudeme přebírat dílo, který prostě nevykazuje tu kvalitu. Pane Pavličku, zeptám se, jsou tam propadliny? No. Jsou. Tak o čem se bavíme? Já bych teda ještě jednou podpořila opravdu ten návrh pana Pánka, protože já se domnívám, že tady máme jednat v zájmu těch občanů, kteří tam bydlí a snažit se s tou smlouvou něco udělat, i když jsme ji měli vyhodkovat ještě před vzetím. A v tuto chvíli se možná nezakýpě neřídit tě smlouvou, ale pokusit se s ní ještě co tam. Netvrdím, že se to podaří, ale tento bod prostě nevidím důvod schvalovat dříve, než se vůbec do toho nepokusit. Pokud je v tuto chvíli dílo není bezvad, tak si myslím, že brání tomu, aby jsme to jasná fakta brání tomu, aby jsme to převzali do majetku a postupujeme tak, že převezeme až bezvadné dílo a do té doby se pokusíme případně dodatek vyjednat.
ale můžeme se pokusit. Tak otázka je, kdy bude dílo bez vlaku, že jo? Co to tam projdete a projde tam bagr a něco tam dělá. Já se musím, že s tou zápkou už děláš bohu, že to je nešťastný řešení. Tam je hlavně rozmarla i obrovnosti. Tak, jestli k tomu má někdo ještě něco, tak já navrhuji odložit tento bod. Tento bod do doby, kdy bude dílo bezvadné. Tak paní Pašková, zastupitelstvo nesouhlasí s předmětím a navrhuje odložit. Na dobu po odstranění vlaka nebo dělku. Mám předmětní odložení. Ale možná znám, že pozval ten jeden zakončený ke smlouvě. Nebo souhladu se smlouvou. Takže já si to dovolím přečíst. Zastupitelstvo obce Jesenice nesouhlasí s převzetím předmětného pozemku. Tak předmětné pozemky. Jo. A navrhuje tento bod odložit po odstranění vat a nedodělku v souladu se smlouvou s firmou Rodas. A ještě tam máme sítě, čili bychom měli ještě římská 2, neschvaluje nákup inženýrských sítí. Rozsahu splašková kanalizace, vodovod, komunikace, chodníky a veřejné osvětlení. Do doby odstranění všech vad a nedodělků spolupráci. Má někdo nějaký jiný návrh? Římská 3 ukládá starostovi, já se omlouvám, já jsem skočil do návrhové komise. Projednat případný dodatek smlouvy. Tak ten bude zakotvenovat Či to je doplnění pouze toho návrhu, který teď tvoříme. Má někdo ještě nějaký jiný návrh? Ano, jestli můžu, spíš technická. Záruční lhůta je ze zákona, pokud si kupujeme sítě, kanalizace, komunikace, to není záruční lhůta. Není ze zákona. To je v občanském, v obchodním rejestru. A hlavně to by vám nenabízeli v elektrovolení, myslím, že to je o chvilku prodloužit či koupit záruku nebo něco takového. Prostě je to na smluvním ujednání minimálně dvou leta, ale v rámci občana. Takže fakt je sjednat jakákoliv, když na barák máte 60 měsíců standardně. Na takovýhle dílo. Dvouletá je, když si kupujete pračku nebo tak, má někdo nějaký jiný návrh? Jestliže ne, nechám hlasovat o návrhu tohoto usnesení, kdo je pro? Děkuji. Někdo proti?
Zdržel se někdo? Děkuji, čili tento návrh. Přejdeme k bodu. K bodu číslo 9. To je návrh na souhlas se zařazením do území působnosti MAS Dolnobřežansko. Já k tomu řeknu pouze, co je MAS Dolnobřežansko. Jedná se o místní akční skupinu Dolnobřežansko, která víceméně je v současné době, vlastně existuje svazek obcí Dolnobřežansko a k němu bychom se společně s Metcem, případně i Psáry, což zatím se nerozhodli, připojili. Místní akční skupina je nicméně skupinou, která si bude moci sáhnout na nějaké dotační zdroje. Předpokládá se, že těm místním akčním skupinám v dalším období, to znamená v období přibližně 2014-2020, připadne přibližně 15 milionů korun ročně, čili my bychom potom, přibližně to dělá si celkové toto združení, přibližně 20 tisíc obyvatel. Protože Dolní Břežany s tímto úzce spolupracují s místní akční skupinou již existující, a to místní akční skupinou Říčansko, a mají s tím poměrně v tuto chvíli zkušeností, tak my bychom, bylo by pro nás vhodné se stát partnery této místní akční skupiny a ovlivňovat vlastně poté, ovlivňovat kam dané prostředky půjdou. Uzavřeli bychom potom v září, až tato místní akční skupina bude vytvořena, tak bychom uzavřeli partnerskou smlouvu. Během léta by měly být zaregistrováni a v září, v říjnu by se měla konat tato valná hromada tohoto sdružení. Čili v tuto chvíli se jedná pouze o rozhodnutí zastupitelstva o tom, že bychom byli partnery a byli bychom zařazeni do této místní akční skupiny do Břežanska. Kolik tomu má nějaké dotazy, tak se mě ptejte. Místní akční skupiny, tak v podstatě jak vznikají po České republiky, tak existují ještě bílá místa. My jsme jedním z nich. Existuje nějaká finanční podpora, která v tuto dobu je připravená pro vznik nových akčních skupin. I to maximum, které ty místní akční skupiny mohou v podstatě následně žádat a potom přerozdělovat v tom svém se oblasti působnosti, tak je nějakým způsobem limitováno. Domnívám se, že i menší skupina obcí, než je zde jmenovaná, dokáže prostě zvládnout místo aktivní skupinu ustanovit a spravovat. Jedná se tam samozřejmě o dostatečný počet obyvatel, protože ty příspěvky k dotaci na počet obyvatel. Domnívám se, že Jesenice má těžko mít zásadně společného s Vranem nad Frodím, nad Vltavou a tak dále, že už je to docela teda v podstatě daleko. A raději bych tady viděla teda dneska ekonomickou úvahu nad tím, jestli je pro Jesenice a pro jesenické obyvatele ekonomicky výhodnější se připojovat k místní akční skupině Dolnobřežansko, nebo v podstatě plánovat zřízení vlastní akční skupiny kolem Jesenice. Řekl, pokud by Jesenice v budoucnu přicházela na projekovou obec, která se přenesla s nějakou působností, to znamená, že by tady bylo daleko více agentů a asi se stávala určitě jí správným centrem té oblasti, tak se domnívám, že by tam s ní a tu místní akční skupinu tady zvládla zorganizovat a asi by měla netuším, jestli teda v tom vlastně to prošlo, již zastupitelstvo, je to možná, že ano,
Pořádně se domnívám, že asi mají daleko blíž k nám, než Břežanou by to rozhodne. Prostě chtěla bych tady vidět ekonomickou úvahu nad tím, kolik by obnášela menší akční skupina, která by s tou dolem Břežanskou v poslední sousedila a spolupracovala, než to prostě myslíme připojení. Já k tomu jenom řeknu to, že víceméně to, že my v tuto chvíli se staneme partnery z nějaké skupiny Dolnobřežansko, tak to neznamená, že se kdykoliv nemůžeme rozhodnout, že se zase staneme partnery například místní nějaké skupiny Říčansko. To, že Vrané nad Vltavou je cirka 15 km od nás a v místní nějaké skupině je de facto místní nějaké skupině Říčansko, je obrovský katastr, obrovské území. My budeme jedna z nejmenších místních akčních skupin Dolnobřežansko. A víceméně budeme se podílet na rozhodování téměř všeho. To znamená vypisovat výzvy na dotace, budeme se podílet na tvorbě vlastně toho programu, na jaké typy bychom si chtěli šáhnout. Pro nás bude výhodný, že budeme víceméně společně s Lescema a Dolními Břežanami právě v této místní akční skupině, poněvadž velké investice půjdou právě do infrastruktury v souvislosti s evropskými dotacemi, například do laseru v Dolních Břežanech, do biocevu ve Vesci, a tím pádem bude potřeba i posilovat doprovodnou infrastrukturu, a nejenom hlava bude nicméně v přepočtu hrát roli, ale bude hrát roli právě to nutnost posílení infrastruktur spojený s danými investicemi v daném regionu. A tím pádem víceméně se bude například bude vyplyne nutnost, protože tady bude dalších stovky, možná tisíce nových pracovních míst vytvořených v tomto regionu, tak samozřejmě tím bude nutno posilovat i doprovodnou infrastrukturu, například v oblasti dopravy, hromadné dopravy a tak dále. A tím pádem budeme čerpat prostředky stejně jako například Dolní Břežany nebo Vestec, protože budeme v jedné místní akční skupině, bude valná hromada, kde my budeme vlastně účastníky, budeme hlasovat stejně jako Dolní Břežany, stejně jako Vrané nad Vltavou. Budeme se podílat na rozhodování. Já si myslím, že v tuto chvíli je to pro nás dost výhodné a ještě ke všemu nevidím vlastně tady ten potenciál, aby jsme si my byli schopni založit vlastní místní akční skupinu. Ano, existuje na to přibližně v tuto chvíli 500 000 korun na zakládání místních akčních skupin, ale Dolní Břežany, i když de facto oni zakládají novou místní akční skupinu, nebo Dolnobřežansko, tak celou tuto částku věnují de facto místní akční skupině Říčansko, která jim s tímto pomáhá a metodicky vede a víceméně na vytvoření jakéhosi strategického dokumentu, do kterého my budeme moct vnášet naše vizi, to, co nás tady tlačí, čili o tom to budeme na podzim, nebo v roce 2013, na toto budou čerpány ty prostředky a my to budeme moci říct, co je třeba. Viděl jsem, že se ještě hlásil pan Pán. Tady jsou nějaké tendence na tom, jsme se stali trojkovou obcí. Ty jsi to zmiňoval. Já jsem to zmiňovala, já jsem říkala kdyby. Je to tendence? Co mi říkáte, kdyby a OK. Já si myslím, že pořádku. Pan Dalibora, jak se zhlásil? Pokud to uvádíte jako podporný argument k tomu, co říkáte, jak si myslím, že to s tím souvisí? Můžete? Určitě. Já jsem chtěl jenom zmínit jednu věc. Já jsem svého času se pokusil o to, aby něco podobného, jako je MAS, když jsem neměl přímo v úmyslu pokládat tady ve Senici, vznikl. Svolal jsem vlastně starosty okolních obcí, slyšeli jsme se tady v této místnosti a myslím si, že výstupem té zkoušky tehdejší bylo to, že všichni starostové a starostky okolních obcí ten případný vznik nějakého sdružení obcí kolem Jesenice přivítali a podpořili. Nicméně pak už to samozřejmě ukračovalo z pochopitelných důvodů, ale dneska při znalosti situace, která tady v Jesenici je, schopnosti Jesenice a její akčnosti se přikláním k tomu, že je pro nás výhodnější se připojit k tomu MASu Dolnobřežansko, který už to dělají dlouho a není to. Tak nedělají to dlouho, zakládají toto místní akční skupinu, teprve bude někdy v létě tohoto roku založena,
ale mají zkušenosti, mají zkušenosti s vlastně svazkem obcí. Přesně tak, tohle to dělají. Ale je to něco úplně jiného. Ale je to velmi podobná skupina, která získala dotace, má to podobný systém a to lidi to hlavně umí dělat. Šarko? Aby byla dobře chápána, mně se jednalo o to, jestli někdo udělal vůbec ekonomickou úvahu nad tím, jestli by pro ten region, a já si myslím, že tím, kdyby byly dvě různé skupiny, se nikterak nevzdálíme od území Zlatných, prostě budeme pořád na stejném místě a stejné vzdálenosti, tak v podstatě, jestli by nebylo pro ten region přínosnější mít pro sebe dvě, to je celá myšlenka. Čím menší akční skupina, tím víceméně je to méně výhodné. Tuto pro nás je opravdu i s vzhledem k plánovaným investicím v tomto celém regionu je pro nás toto výhodné. Takže má k tomu ještě někdo, čili já ukončuji rozpravu k tomuto bodu a přečtu návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Jesenice souhlasí se zařazením obce Jesenice do územní působnosti místní akční skupiny Dolnobřežansko, obecně prospěšná společnost. A někdo nějaký jiný návrh? Není tomu tak, tak nechám hlasovat o tomto návrhu usnesení, kdo je pro. Je někdo proti? Zdržel se někdo? Děkuji. 15 pro, čili návrh byl přijat.